Máme krásný den v Tokiu a míříme do Ghibli muzea, což by mělo být tak cca půl hodiny odsud. Asi jsme zjistili, ale to je naše linka, že máme hodně výbornou dostupnost, co se týče dopravy. Takže jediný, co máme problém, je spaní. Nějak odsudíme, zpomeneme. Je tak šikovní. Doufám, že tam dojedeme teda. Tak jsem trochu tu cestu zakřikla, měli jsme trošičku, řekněme, komplikace, protože vlak se najednou zastavil, 3 minuty počkal a pak se vracel stejným směrem, odkud jsme vyjeli. Ale nakonec jsme to teda vyřešili, tím jsme vystoupili, počkali na druhou stranu a no prostě bylo to zajímavý. Teďka jdeme to do Ghibli muzea přes nějaký park, tak snad tam trefíme, protože nejsme úplně na cestě podle mapy, no. Ale to je krásný. No, doufám, že bude ještě světlo, až budeme končit, protože tohle to by stálo za to si projít aspoň. Koukněte na to. No je letos evidentně hrozně teplo, takže přestože je teprve 11. tak už kvetou sakury v Tokiu. Nádhera. Krásný, krásný. Tak jo, budeme věřit směrovkám. Tak kudy? Je to takový poklidný celý. Rád, jako by si všichni užívali spíš. Protože je teda pondělí, normálně pracovní den. Tady hraje hromada lidí tenis. My už to máme za 100 metrů cca. A je to takový poklidný, příjemný. A jsme tu. Docela dost lidí. Tak vevnitř se bohužel natáčet nesmí, jako ve většině takovýchhle atrakcí. Ale pro milovníky Ghibli určitě je zajímavá věc. Tohle je taková stylová vstupenka, kterou jsme dostali. Pustere. Jo, hezčí. Jakče má hezčí, no, ona se to zabrala i. Nezabrala, teď to pro studenty. Já tam mám něco, říkáš, že už jsem to prosvítila, že tam není to celý vidět. U tebe to je vidět mnohem líp. A to jsem to prosvítila taky. Zvláštní. Takhle na bílém to dobře vidět. Mně ani na bílém to nejde vidět. Mně to nějaká... Máš tu nějakou krabičku. Nějaká krabice červená, ty tam máš nějakou hezkou věc. Dítě brčí v kočičem autobuse. Co to děje? Do já jsem si samozřejmě musela vzít trošku stylový triko. Mě jste vidět, teďka tady teda lezu po schodech proti lidem. Takové typické fotící místo. Někde musím jít najít picču. Tady se mi dělá fotka z Instaxu. Ale není to tam moc vidět, není to detailní. Jinak teda trošku zklamání v tom, že to nepodporuje žádnou angličtinu, takže to máte takový poloviční, pokud neovládáte japonštinu. Což je trošku smutný, ale chápu, je to hlavně pro Japonce. No, a než jsme vylezli, je po 17:30. Tady v parku vyhrává děda do toho rytmické nástroje používá. Každopádně tam sakury. Já si jdem dát sváču nebo oběd, nebo co vlastně máme teďka v 17:30. A ještě se projít. Trošku se zahrát, už je chladněji. Ale je fajn. A všichni se takhle fotí u sakury. Našli jsme si restauraci s gyoza knedlíčkama, tak tam teďka razíme přes ten park, kde teda všichni najednou začínají běhat, sportovat, pouzovat. A už je skoro 6 hodin, už je trošku chladnějc. A my razíme pomalinku se zpátky, když teda dneska jsme toho moc nepodnikli, ale musíme se šetřit na zítra, zítra to bude náročný. Kinko, ten plov oproti tobě teďka je pro vás strašně pidi. Jinak jsem ještě zapomněla dodat, že v rámci té vstupenky se konalo promítání krátkého filmu, který by měl být vyloženě speciálně pro návštěvníky Ghibli muzea. Bylo to o pavoučkovi, co žil pod vodou, dostal se tam bublinky a zamiloval se. Já jsem myslela, že to byla taková ta potápka, co je na hladině.
ale asi to byl komár, protože to pak lítalo, nevím, jestli to lítá, nemá je. Každopádně bylo to takový jako krátký zajímavý film, prostě na motivy právě podvodní říše, asi jak to říct. Tak nakonec noční procházka tím parkem. Už tady moc lidí není. Většina běhá nebo jezdí na kola. Jediné, co musíme furt dávat pozor, je, aby jsme chodili vlevo, nebo nás něco brzo přejede. Oh. Tady se předtím všichni fotili. Tady tu není ani noha. Na to, jak se to říká, že v Japonsku lidi mladí nerandí a nezakládají rodiny, tak jako tady vidím spoustu párů a spoustu malých dětí, tak nevím, jestli to už je stará informace. Jsme vylezli v nějaký ulici, asi i turistický, je tady samý krámek, restaurace. To je úžasný, tam je Charmander. Bulbík. Oh yeah. Ježišmarja, to je úžasný. Ježiš, i ty kočky, ježiš, to je krásný, to bych vykoupila krám, tyjo. Originální samolepky, to je nádherný. Ježišmarja. To, co, tatínkovi koupit? Tak jsme se zase rozjeli, no, jsme objevili rozkošný obchod s místníma, jako místní značka se samolepkama a nejenom samolepkama, měli tam spoustu toho, ale my jsme jeli hlavně v samolepkách. Vykina tady králíky a pandy. Teď to je medvídek a tady to jsou pejsci, nezapomněl. Jo, ale jsou krásný, ale ty pejsci jsou rozkošný. Ty pejsci jsou dokonalý a ty jsou dokonce jenom limitovaný. A strašně milý, příjemný, roztomilý slečný nám to tam prodával. Teď to trošku bloudíme a hledáme restauraci. Ale zase nacházíme úplně úžasné místa. A spoustu hustých restaurací tady. To je hustý, to je hustý. Tady je krámek a restaurace na restauraci. A my hledáme Min Min. Moskou. Tak, našli jsme restauraci Min Min, která by měla mít dobrý knedlíčky. 10. v Tokiu, nebo co? Tak jdeme sem. Ano. Vyjednali jsme si gyozu. Abyste si nemysleli, že já jsem si tam nic nepořídila, jo? Tak kromě tady tácku, podtácku, krásný ryškový izolepy, to jsem dostala zadarmo a tyhle samolepky jsem pořídila. Cute! Fakt moc roztomilá značka, bylo tam toho hromada, všechno bych vykoupila, tohle jsem chtěla koupit tátovi. Dneska jsme museli stávat brzo. A snídáme už, já už jsem teda po sprše, koukněte, co máme ke snění. Ono to vypadá strašně krásně, je to taková jakoby růžová, růžový, ne palačinka, vlastně lívany, to jsou růžový lívance, plněný pudinkem a jablkama, ale trošku je to takový jako umělý, no. Není to vyloženě špatný. A dejte, kde to vybíral. Mně se to líbilo. A ještě se dorazíme tímhle krasavcem zeleným, plněným předpokládám čajem. Je takhle rozdělaný, protože jsme si ho rozdělili samozřejmě na polovinu. Pak už se jdeme chystat a pak už musíme jít. Tohle bylo šílený. Dostat se vůbec na autobusový nádraží byl problém. Je tu hromada lidí. Udělali jsme pár taktických chyb, jakože jsme se snažili rozměnit. Ještě předtím, přitom tady normálně směnárna je všechno. Ale dobrý, nastupujeme do autobusu a za 2 hodiny až se to zaostří, bychom měli být u Fujikyu. Jo, dobře je čej, dobře je čej. Wow. Dorazili jsme po 2hodinové cestě na Fujikyu. Je to Naruto Boruto. Jo, oh, dobrý, vylej zásluníčka, tady jsme trošičku mrzli, ale je to tady zajímavý. Jdeme dovnitř. To zmrzne, slečna zmrzne. Držíme se zlatého pravidla, když nevíte, kam máte jít, tak jděte s davem. Tak snad trefíme. No proto je tady taková zima, tady je ještě sníh. Cute. Nesmíme být ve stínu.
Já doufám, že máme správné lístky. OK, tak tím, že to máme přes Voyagin, tak musíme jít stejně do tamhle fronty. Nevadí, nevadí. Dobře, tak tady není úplně tak málo lidí, jak jsem si myslela. Ale nedovedu si představit teda, kolik by tady bylo lidí v klasický den. Klasika. Tak kam se jdeme první vystát? Evangelion World? Cože? Koukám, že tady na tom nejsou fronty, Vicky, na koníky. Tamhle na to půjdem. Na co? Na tu houpačku, tu nemáš ráda. Ne jako houpačku, na tamtu nahoru. Ty se zbláznila. První jdeme na tady ty hodiny. Že tady nejmenší fronta. Tak jsme právě sletli z téhle atrakce, což teďka vypadá v pohodě, ale vybíjede to do asi 79 metrů a pak je to strašný sešup, strašná rychlost, strašné výšky, výborný teda výhled na horu Fuji, to jo, ale já jsem měla celou dobu sucho v hubě, jak jsem řvala, měla otevřenou postel, do toho mi poukal vítr, Vikina se to užívala, pro mě to bylo vždycky takový, jako já mám ráda záhodní parky, furt na to lesu, ale v momentě, kdy jsem na té atrakci, tak se mi normálně svíral spodní podbříško, nebo jak se to říká, prostě fakt jsem měla pocit, že něco někde praskne, nervy, bylo to ale prima. Nevím, jestli se to vyplatilo za to hodinu a půl čekání, minimálně, možná i dvě, ale jako zážitek fajn. A hodně rychlý. Myslím, že možná jedna z nejrychlejších, co jsme kdy byli, co? To jsme nebyli ještě na tajný. A to jsme ještě nebyli na tý druhý, která vypadá ještě hůř a má ještě větší sešup. Ten pak vypadá hrozně. Ale tady ta nemá sešup, ta je jenom rychlostní. To je jenom rychlostní. Tady ta byla podle mě jedna z nejdelších, co tady je. A nejvíc. A opravdu ten začátek v těch 80 metrech skoro byl masakrální. Jdeme dál. Jdeme si koupit něco k jídlu a vystát si další pohodivou frontu. To oranžový je sýr. Jo, sýr? Jo. Mána, co si tam nedáš? Ne. Korean style corn dog. A jdeme si stoupnout do fronty s tím. Protože milujeme fronty. Přímě. Ale nevíme, kde ani ta fronta začíná. I kapáček. A hopsa kola. Tohle je šílený. A nemluvím o té atrakci, ale o té frontě na tu atrakci. Tohle je jediná varianta, jak jsem ochotná to odstoupit. Jako. Už to stojíme dvě hodiny. Přestává mě to upřímně bavit. Tamhle je snad konec našeho čekání. Mám úplně promrzlý ruce. Dokoukala jsem první sérii Orange is the New Black. Načala jsem druhou. Kill me, please! Tak tohle bylo nehorázně intenzivní. Nejenom, že jsme na začátku jeli pozadu, jeli jsme bez bod. Byli jsme první, nevím, jestli kvůli tomu, že jsme tam byli snad jediný běloši skoro na celý frontě, ale posadili nás dopředu s tím, že opravdu to s váma lítalo sem tam, já jsem řvala, Vikinka byla poprvé fakt taky vystrašená trochu, což nebývá zvykem. A já jsem ani nemohla ječit, já jsem byla fakt jako zaražená, držela jsem se a doufala jsem, že přežijeme, že se to nikdy nezastaví, nezasekne, nic se neuvolní. Mě se přehazovaly nohy z jednoho držátka do druhého. Já jsem byla v pohodě, já jsem se ujistila, ještě jsem se nechala víc přimáčknout, aby jsem se pak ani nehla. Protože to bylo masakrální, opravdu ty spiny, to je vlastně má držitel rekordu světového největší množství spinů na světě. A to bylo ono. A bylo to, jako nevím, jestli se vyplatilo stát na to 3 hodiny frontu. Jo. Vykyn se, jo. Pro mě to teda bylo jako masakr, už i tohle z toho, ale asi bych vážně doporučila, že pokud sem někdy půjdete, tak normálně vlíz dovnitř a zaplatit si za jednotlivý atrakce, který chcete navštívit, ty nejlepší, protože ty fastpassy ty tam lítaly a my socky jsme tam čekali
A tak aspoň jsme si mohli prožít Japonce, no tak to je asi na tom není dobrý. Tohle byl přesně ten masakr. Jako ono se to nezdá, ale jet po hlavě dolů, pospátku, je fakt masakr. Ale ten pohled je vážně krásný, no. To se musí nechat. Ale ani zdaleka jsme kvůli těm čekačkám nestihli všechno, no. Což je trošku mrzuté. Člověk by si říkal, že když tady přijde v úterý, že bude mít, že to bude mít pro sebe v podstatě ten park a ono, haha, prostě hezký počasí. A samá škola to tady byla, no. Bohužel. A večeře, palačinka s čokoládou, banánem. Strašně špatně mi ostří kamera poslední dobou. Už je asi úplně na odpis. Mají být jako Power Rangers. Tak tu máme další zádrhel, že jsme si koupili lístek na autobus a bylo nám sděleno, že už dneska žádný autobusy volný nejsou. Je 7:15 a my teďka se jdeme snažit najít vlakovou stanici a snad se nějakým způsobem přepravíme. To bude ještě zajímavý. Asi jsme našli zastávku vlakovou, což je fajn. Uvidíme, jestli ještě dostaneme lístky. Dnešní večeře je velmi skromná. Mám vajíčka na tvrdo, když mají takovýhle polo jemně tekutý žloutek, úplně perfektní. A nechápu, jak to dělají. Se teda tvrdí, že ho namáčej v octě, ale to vajíčko, když ho oloupu, tak už je slaný, nemusím ho solit. A k tomu kimči a nějaký čaj mám tamhle dole. A to je všechno. Dneska se navíc nezmůžeme, jsme úplně mrtví. Je skoro 10:30 večer, teda 10:30, sorry, 10:30 večer a my jsme vzhůru strašně dlouho. Takže Lehča už chce hrát PUBG, nebo co to hraje na mobilu, tak já pro dnešek končím do večeře a zítra zase. Čau.